No a je to tady. Moje první životní jízda s babetou. Tady to je. Prostě Čelakovice, směr Uříněves. Jede to nějak dál pomaleji, to je zděnek tohleto. Výborně. No a jedu. Krásná jízda. Neskutečná jízda, ženu si to rychlostí nějakých 25, 27 za hodinu, ale pozor, teďka přijde kopec. Lodějská obora. No, to je úplně úžasné. Už to vypadá, že brzy zdolám svých prvních babetích 22 kilometrů. Vzdálenost Čelakovic do mojí rodné Uříněvsi. Uříněvským kruháči už to vypadá fakt nadějně. Mám to na dosah. Dorazit jsem z Čelákovic do mojí rodné Uříněvsi na babetě 207, těch 22 kilometrů. Je pomalu podobná sláva, jako když jsem sem před 4 rokama dorazil z Vladivostoku v sedle BMW. Takže paráda, začíná moje babetí éra.